Chtěl bych připomenout, že princip retroaktivity nebo zákaz retroaktivity je něco, co tu platí od času římského práva. Pokud ústavní soud tedy takto rozhodl, tak rozhoduje v duchu dávné staré tradice, která doufám, že platí v civilizované České republice. A naopak vyjádření prezidenta Václava Klause mi připomíná to revoluční bolševické všechnu moc Sovětům a Radě lidových komisařů. A já bych chtěl připomenout prezidentovi, že tento způsob chápání politického systému měl revoluční důsledky nakonec ve úplném zrušení soukromého vlastnictví.